O cholesterolu si nepovídáme poprvé a není divu. Je to pro život nezbytná látka, která je vlastní každé tělesné buňce, každé tkáni. Bez ní prostě nic v těle nemůže správně fungovat. Většina vyspělého světa žije dneska s nadbytkem cholesterolu ve srovnání s tím, na co jsme byli designováni a přírodou vlastně navrženi. Nevěřme všem fantastickým zprávám, že vědci objevili, že cholesterol a jeho zvýšená hladina v krvi vůbec nevadí, protože tomu tak rozhodně není. Vadí především proto, že poškozuje naše cévy a vede k úplně nejmasověji se vyskytujícímu onemocnění aterosklerózou. To je postižení cévní stěny, které vzniká úplně u každého, ale u každého probíhá různou rychlostí. Právě v závislosti na konstelaci rizikových faktorů, mezi nimiž cholesterol zaujímá úplně centrální úlohu. Výživa sehrává velice důležitou roli jak v prevenci, tak léčbě řady onemocnění a zvýšená hladina cholesterolu v krvi a rizika s ní spojené nejsou výjimkou. Mnohdy se nám ale stává, že se pacienti bojí, že budou muset dodržovat příliš striktní dietu, že už si na jídle nikdy nepochutnají, když jsou třeba gurmáni, a přitom to není pravda. Zásady té stravy se stávají ze správného výběru potravin v rámci dané kategorie a jejich šetrnému zpracování. Já si myslím, že takový ty bio je hlavně to, co roste kolem baráku, nebo co je, jak se říká, co koupíš kolem komína, a ne kupovat něco tam z Francie, bio, řetičky a tak dále. My měli ty suroviny být jenom zvýrazněný, třeba nějak solí nebo bylinkama, a nepoužívat hromady nějakých dokucovacích prostředků, které jsou vyrobené z bůhví čeho. To si myslím, že je hrozně důležitý. Mezi hlavní zásady patří pravidelná strava, která by měla být vyvážená, hodně pestrá, ideálně ke každému jídlu kousek ovoce nebo zeleniny, nebo by měly být jeho součástí, a dbát na výběr správných tuků. Ani ne tak jejich množství jako složení. Každý by měl preferovat tuky, ve kterých převažují tzv. Nenasycené mastné kyseliny, což jsou kvalitní rostlinné oleje s výjimkou těch tropických, ořechy, semínka a tuky z ryb. A naopak omezovat bychom měli tuky živočišného původu, jako je máslo, sádlo, a potraviny, kde jsou tyto tuky ve skryté formě, jako jsou uzeniny a velmi tučné mléčné výrobky. Takže já vždycky říkám, největší rada moje, jestli si můžu dovolit říkat nějaký rady, je vař jak pro svoji mámu. A jsem velmi rád, že i v České republice máme v současné době plné spektrum léčebných možností k tomu, abychom vysoké hladiny cholesterolu a s ním spojené riziko cévních onemocnění ovlivnili. A to včetně nejmodernějších léčivých přípravků ze skupiny tzv. PCSK9 inhibitorů, injekčně podávaných léků, které jsou schopny snížit hladiny nebezpečného krevního LDL cholesterolu až o 60%, což umožňuje i těm velmi silně postiženým, třeba nemocným s genetickou vlohou, s familiární hypercholesterolemií, dosáhnout potřebně nízkých hladin cholesterolu a tím snížení cévního rizika.